Ring? Jo, tady vidíte, zapni si televizi, dávaj tam nějaký video, prej z budoucnosti, nebo konec světa, nebo co. Tak čau. No to zase bude teda. No, díky. Tak čau. Říkám, že to máme pěkně daleko, no, tak je to prv 9. My počkáme na tu Adélu s tím Davidem. Hele, už jdou. Dobré ráno. Dnes je významný den technologického pokroku. Dojde ke spuštění obrovského vysílače, který pokryje celý svět signálem. Více informací později. To je docela pustý. No já si to nedokážu představit, jak to bude vypadat. No, tak už nám to začíná. Dobrý vysílač bude spuštěn během několika dalších okamžiků. Jste to neviděli. Prosím tě, jeď. Vzal nějak, tak jako... No kudy? Tak. Ne, já bych to spíš objela tudy. Ty kravina, vezmeme to kudy, já mám to řekli ty mapy. Tak takhle to budeš mít rychlejší, ne? No já nevím. Tak to vidíme, no. Vítejte u mimořádných zpráv. Miliony lidí měli údajně bezprostředně po spuštění vysílače jakýsi druh halucinací. Počkejte, dávaj něco v rádiu. Pravděpodobně za to může obří vysílač. O tom to. Společnost se k tomu zatím nevyjádřila. Zůstaňte s námi. No, pak ze mě děláte debila. A myslím, to je nějaká kravina. No tak asi, už to tady hlásí v rádiu. Ježiši. A už si několik milionů lidí vidělo to samý a vy furt mi nevěříte. Jako. Prosím tě. To se, že něco zdálo nebo něco. Tady zasekaný, mám halucinace. Já nevím, z čeho si dělal. Tak co pak, Darčo? Zas nějaký mimozemšťani. Drž hubu a děláš ze mě debila. Jsi členem Marťánky, ne? Tak nechtěj ho bejt. Jako proč? Já nejsem ten, co tady vidí kosmický rodě. Říkám ti, drž hubu, ty vole. Klin? No, vidíte, vole, já jsem vám to říkal, vole. Debila ze mě děláte akorát celou dobu, vole. Co to bylo? Co na to podíváš, vole? Co to je? Bo těch srajdá. Ha? Další vlna halucinací zasáhla většinu obyvatelstva. Mluvčí společnosti oznámil, že došlo k závažné chybě na vysílači, která způsobuje únik nebezpečného záření, jehož následkem jsou halucinace a poškození rádiových vln. Klid, to za chvilku švipnu. Klid, jak mám být klidný. Poté, co společnost přiznala chybu, dojde k vypnutí vysílače. Přespat. To už bych si dala, no, postel trošku. No tak, tady někde. Tamhle je odbočka, ne? Tak tam stříhni, by šlo. Jo, tady. Tady by to šlo.
už nemůžu! Zastraní auto! Počkejte na mě! Do prdele. Co to je, ty vole? Klid. Klid. Je dobrý. To není dobrý. Jo. Světě nás to celý zničí. Tato kamera musí být varováním.